EMG je jednou z elektrofyziologických metod, které umožňují diagnostiku onemocnění periferního nervového systému, nervosvalového přenosu či postižení svalů. V běžné praxi vyšetřujeme vodivosti periferními nervy, takzvané neurografické vyšetření a jehnovou EMG. EMG vyšetření provádí lékař, neurolog s asistencí speciálně vyškolené zdravotní sestry. V AFIDEA je vyšetření prováděno na moderním čtyřkanálovém elektromyografu. Vyšetření není bolestivé, ale může pro vás být mírně nepříjemné. Při neurografickém vyšetření se k vybavení odpovědi používá velmi krátký elektrický stimul, což pacient pociťuje jako štípnutí. V vyšetření svalů používáme jednorázové tenké jehlové elektrody. Většina pacientů toto vyšetření snáší bez jakýkoliv obtíží. Před elektromyografickým vyšetřením je každý pacient vyšetřen neurologem. Informaci o výsledku vyšetření vám lékař sdělí i hned po jeho ukončení. Nejčastěji jsou k vyšetření EMG indikována tato onemocnění. Užinové syndromy na končetinách, což je postižení jednotlivých periferních nervů, například syndrom karpálního tunelu. Difuzní postižení periferních nervů, polyneuropatie, což je vrozené nebo získané například u pacientů s cukrovkou, onemocněním štítné žlázy, chronickým onemocněním ledvin a podobně. Postižení nervových kořenů a končetinách při onemocnění páteře, zejména u výřezu meziobratlových plotének či jiných degenerativních změnách páteře. Onemocnění svalů, porucha nervosvalového přenosu. K EMG vyšetření jsou pacienti nejčastěji odesíláni neurologem, revmatologem, diabetologem, ortopedem nebo praktickým lékařem. Kontraindikací provádění jehlové EMG jsou krvácivé stavy nebo chronická těžká jaterní onemocnění. U pacientů, kteří užívají pravidelně warfarin, je vhodné před EMG vyšetřením udělat laboratorní vyšetření krve. Warfarinizace sama o sobě ale není kontraindikací vyšetření. U pacientů s kardiostimulátorem lze EMG vyšetření provádět bez omezení.